Zpívám, když čas buní na přestávku. Pohoda klídek a tabáček, bude noviny číst a pak cigáro. Pohoda klídek a leháro. Co si říká učitelka, když vchází do třídy a nesestí sem svými sestrannými pětkami? Teď královnou jsem já. Co říká učitel, když nás vyvolává v tabuli? Pojď sem, jak za tebou zblížím. Pojď sem, jak tě ublížím. Pojď sem, jak já nezbijem. Protože já tu tabule špatnou chátku. Vy přestaneme zdrát ze školy. Je to do hvězdách, je to do hvězdách. Co řekne učík, když volá a ptáte, proč jsme ve škole? Řekl lásko má já stůňu. Co slibujeme učitelům za pomoc při maturitě? Přeji si, co chceš, za týdnu nebo věc. Sladkou stůlku snídáš, suchý jdeš. Co si řekneme po svaťáku? Osmý den schází nám. A co nám řeknou rodiče, když neodmaturujeme? Ulice je krásný dom. A my na to? Čo bolí, to nebolí. Jak budeme vypadat po maturitě? Jde ožalej, máte mě vůbec, podívá se spinavej. Co si myslíme, učitel se zní? Kočka. A jak to všechno vidíme? Nám to vyjde, co se máme, světem zádech, počítáme, máme vůli, nám to vyjde, všechno vyjde nám. Počkat, teď si dala peníze, teď pokreslit. Ale jako make-up na to nedávám to.